Dnes se zaměříme na dvě základní filozofie času, známé jako Chronos a Kairos. Tyto pojmy pocházejí ze starověké řecké mytologie a přestože jsou oba spojeny s časem, jejich významy a kontext jsou velmi odlišné. Chronos i Kairos nám poskytují jedinečný vhled do toho, jak byl čas vnímán v minulosti a jak tyto perspektivy ovlivňují současnou filozofii chápání času. Takže pokud máte zájem o tajemství a moudrost starověkých civilizací, anebo jste jenom zvědaví na koncepty, jako je Kairos a Chronos, tak jste tu správně. Jaký je rozdíl mezi oběma pojmy Chronos a Kairos? Nechápali jste někdy, jak může být čas tak trochu podivně proměnlivý? Myslím tím ten pocit, když se jedna minuta táhne jako hodina a hodina naopak letí jako minuta? V řečtině existují dva různé pojmy pro čas. Chronos a Kairos. Jistě už tušíte, že mezi těmito dvěma pojetími času je rozdíl. Chronos je to, co bychom si představili pod tradičním pojetím času. Je lineární, postupuje od bodu A k bodu B a nikdy se nezastaví. Je to ten typ času, který můžeme měřit hodinkami a kalendáři, všichni ho známe. Je to jakýsi nepřetržitý tok jednotlivých momentů jdoucích za sebou. Na druhou stranu tu máme Kairos. Tento typ času není o hmatatelných minutách a sekundách. Je to spíše o tom pravém okamžiku nebo dokonalém načasování. Není snadné ho definovat nebo ho chytit do sítě našeho porozumění. Takže jak lze tyto dva koncepty porovnat? Zjednodušeně řečeno, Chronos je kvantita, zatímco Kairos je kvalita. Chronos je objektivní realita vnějšího světa. Kairos naopak vyjadřuje subjektivní vnímání související s kontextem dané situace. Každý z nás zažil oba druhy času ve svém životě. Pamatujete na ten okamžik naprosté radosti nebo smutku, kdy se zdálo, že bude trvat navždy, i přesto, že to podle Chronosu trvalo jen pár minut? To bylo vaše setkání s časem zvaným Kairos. Jakou roli hrál Chronos v řecké mytologii času? Víte, jakým způsobem tento bůh času ovlivnil a formoval představy lidí o čase jako takovém? Chronos byl v řecké mytologii znám jako personifikace neúprosně ubíhajícího času. Byl obrazem starce s dlouhými vlasy a vousy, který si vždy pohyboval vpřed a nikdy se neohlédnul zpět. Jeho jméno je považováno za kořen slova chronologie, což nám dává nahlédnout do jeho hlubokých spojení s naším chápáním lineárity a postupnosti událostí. Může to znít trochu abstraktně, ale zkuste si představit život bez pojetí chronologického času. Co kdybychom neměli minulost, současnost ani budoucnost? Bez existence Chronose by možná naše pojetí světa kolem nás bylo úplně, ale úplně odlišné. Chronos tedy symbolizuje neustálý tok času, který nelze zastavit ani vrátit nazpět. A co vy? Jak vnímáte Chronos ve vašem životě? Jak moc vázne vaše každodennost na konceptu lineárnosti a postupných událostí právě tak, jak ho definuje Chronos? Není to snad ta nejpodstatnější vlastnost života samotného? Pravda stojící za rčením, že čas letí? Fakt, že se nemůže zastavit ani vrátit zpět, je jádrem reality každého člověka. A už jste někdy slyšeli o konceptu Kairos? Zatímco mnozí z nás jsou obeznámeni s pojmem Chronos, tedy lineární a měřitelný čas,
který běžně používáme v našem každodenním životě. Kairos se zaměřuje na tu pravou chvíli, na ten správný okamžik. Kairos je jako když vidíte přítelkyni po dlouhé době a uvědomíte si, jak moc jste ji postrádali. Nebo ten pocit euforie po dosažení těžko vyhraného vítězství. Není to nijak konkrétní doba nebo datum. Je to spíše moment plný významu a důležitosti. Ta pravá chvíle pro jednání. Mám tím na mysli třeba sklizeň. Ta nastane, až plody uzrají. A kolikátého to bude? To nikdo přesně předem neví. Nebo znáte název pohádky? Až opadá listí z dubu? Tak přesně to je kairos. I když v tomto případě ne, tak úplně, pokud to listí neopadá. A ono neopadá. To ale nenaznačuje, že by koncept kairos byl lepší nebo horší než chronos. Oba mají svůj účel a hodnotu. Považujte chronos za hardwareovou stránku času, mechanickou strukturu dne rozloženou na hodiny a minuty. Na druhé straně pak máme kairos jako softwarovou složku, emocionální interpretaci daných okamžiků. Dokonce i ve svém hektickém životním stylu, plného rytmu podle chronose, máme stále možnost zakusit ty krásné okamžiky kairos, ty malé momenty štěstí v průběhu dne. Uznání těchto momentů vyžaduje určitou míru empatie a vnímavosti. Potřebujeme se zastavit a opravdu si tyto okamžiky užít. Jaká je moderní interpretace a použití pojmů chronos a kairos? Jednou z nejzajímavějších věcí na starověcích Řecích je, jak se zabývali pojmem času. Moderní interpretace chronosu je spojena s naším hektickým životním stylem. Všichni jsme občas otroky chronosu. Musíme stihnout schůzku, dodržet termín projektu nebo být doma včas na večeři s rodinou. Ale co kairos? Kde ho najdeme v dnešní době? Moje zkušenost mi ukázala, že kairos nastane tehdy, když si uvědomujeme hodnoty daného momentu a rozhodneme se ho plně využít bez ohledu na chronologický čas, chronos. Například při setkání s přáteli, po dlouhém dni práce, nebo při sledování západu slunce u moře během dovolené. Moderním pojetím pojmu kairos mohou být i strategická rozhodnutí ve firemním prostředí. Takové ty okamžiky, teď nebo nikdy, kdy je potřeba udělat klíčové rozhodnutí pro budoucnost firmy. Je zajímavé vidět, jak se tyto starověké koncepty adaptovaly do svých současných životů. Ať už jsme otrokem chronosu, anebo hledačem kairosu, nebo možná obojím, stojí za to se zamyslet nad tím, jak tyto dvě pojetí času ovlivňují naše každodenní rozhodnutí. A co myslíte? Pochopením těchto dvou konceptů si uvědomujeme hlubší aspekty existence samotného času. Může to změnit váš pohled na život? Definitivně ano. Ať už jste více orientováni na chronos nebo kairos, uvidíte, že oba mají svou roli v životě každého z nás. Čas není jenom o hodinách a minutách, ale také o pocitech a emocích, které prožíváme při významných událostech v našem životě. Jde o hluboké pochopení času, které může skutečně proměnit váš způsob myšlení a vaše vnímání světa. Rozlišování mezi pojmy chronos a kairos může být klíčem k pochopení našeho vztahu s časem. Tyto starověké koncepty nám nabízejí ucelený pohled na to, jak se čas odráží v našich životech a jak ho můžeme efektivněji využít.
V konečném důsledku lze říci, že chronos i kairos jsou dvě strany téže mince, zvané čas.